Ahoj, vítám vás u dnešního videjka ze Star Stable. Dneska tady máme pokračování z jordvických koní a na řadě je Fauncy. Já doufám, že jeho jméno vyslovuju správně, takže mě když tak neukamenujte. Jorvik je domovem nádherných a majestátních plemen koní z celého světa. Ti nejlepší ze všech se vyskytují pouze na tomto ostrově. Koně s hřívou a ocasem v duhových barvách takových, které jsou na hranicích naší představivosti. Koně, kteří se třpití jako drahokamy nebo hoří zuřivostí živlů. To jsou kouzelní koně Jorviku. Při jízdě zimním lesem poblíž Meander Village, ten plachý jelen, kterého zahlédnete schovaného v křoví, nemusí být vůbec jelen. Může to být nejoblíbenější z kouzelných koní Jorviku, Fauncy. Tento skvrnitý zázrak zřídka kdy opouští svůj lesní domov a dává přednost společnosti králíků, skunků a lišek, před ostatními koni. Aby se dokázal lépe vyhnout lesním predátorům, vyvinul se Fauncy zcela bez zápachu. I když odpočívá, bije jeho srdce dvakrát rychleji než u normálního koně, což umocňuje jeho plachou povahu. Fauncy dává přednost stravě z kapradí, jetele, výhonků a zejména lesních plodů. Ale pokud jsou chovány ve stáji, snadno se přizpůsobí i senu. Fauncy je samotář od přírody. Pokud ale musí žít ve stáji, tak raději v boxu co nejdále od ostatních koní a rozhodně mimo dosah jakýchkoliv psů. Stejně jako ostatní kouzelní koně v Jorviku, i Fauncy ukazuje svou pravou podobu pouze v neosídlených místech a v obydlených oblastech svůj vzhled skrývá. Tato poslední věta už dneska tak trošku neplatí, staří hráči budou vědět, ale pokud jste tu nově, tak se trošku nebudete chytat. Dřív fungovaly magičtí koně tak, že se měnili sami. Vždycky bylo v okolí vlastně měst a vesnic takový nějaký okruh, do kterého, když jste s koněm vjeli, tak se začal automaticky měnit na klasickou formu. No a když jste z toho okruhu vlastně vjeli a byli jste daleko od civilizace, tak se koník zase začal sám měnit na magickou formu. Dneska už to tak nefunguje, dneska už si vlastně formy měníme sami tlačítkem H. U některých koní to z toho překladu úplně odstraním, u některých koní to občas dávám, protože je fajn si občas vzpomenout a zmínit to, aby i novější hráči vlastně tak jako věděli trošku, co se dřív dělo s magickýma koníkama. Fauncy bývá dostupný pouze omezenou dobu ve vánoční vesničce původně za 950 starcoinů, v roce 2023 byl zlevněn na 599 starcoinů. Jeho zbarvení v magické verzi se nazývá Mealy Red Faun a zbarvení v reálné formě se jmenuje Flaxen Chestnut Pangaré. Mezi schopnosti této krásné srnky patří změna podoby a španělský krok, který provedete mezerníkem. Zajímavosti. Název Fauncy je složeninou anglických slov faun, což je mladý jelen, a fancy, což je přeloženo doslova jako ozdobné.
Jak již název napovídá, přirozené zbarvení Fauncy vychází z barvy srn, jehož skvrny slouží k maskování. Původní název plemene byl Fauncy Magic Horse, v roce 2022 byl ale změněn pouze na Fauncy, aby odpovídal názvům novějším magickým koním. Fauncy byl prvním plemenem ve Star Stable Online, které mělo ve své magické podobě místo kopyta Paznecht. Fauncy byl první magický kůň, který měl jak speciální animaci, což je ten španělský krok, který jsem ve schopnostech zmiňovala, tak toleranci vůči chladu. Zase novější hráči možná nebudou vědět, ale jak už jsem zmiňovala u některých předchozích koníků, myslím, že to byl zrovna Brynikl, tak dříve se do zimních oblastí mohlo pouze s chladnokrevníkama a pokud jste tam přijeli s jiným koníkem, tak jste byli penalizovaní tím, že koník v zimě nemohl tryskat. Stejně jako ostatním magickým koním se Fauncy mu nedá měnit hříva. Fauncy je model andaluského koně, který přišel do hry 11. prosince 2019. Tak to by bylo z dnešního videjka všechno. Doufám, že jste se o Fauncy něco nového dozvěděli. Pokud se vám videjko líbilo, tak budu ráda, když mi dáte vědět prostřednictvím lajku a komentáře. A pokud ještě nemáte odběr a líbí se vám má videjka, tak budu ráda, když mě podpoříte odběrem. S odběrem si nezapomeňte zapnout zvoneček, ať vám chodí upozornění. No a já se na vás budu těšit u dalšího videjka. Mějte se krásně, ahoj!